Dobrý den. A my tady na sebe máme teďka 40 plus otázky minut bavit se o vzdělávání, o něčem, co nás všechny čtyři vlastně i mě jako moderátora zajímá. Máme k tomu ty nejpovolanější. Mariana už je uvedla jmenovitě, ale ještě tady mám nápovědu, aby se vám nezapomněl říct, proč si vůbec povídáme zrovna my čtyři, nebo proč jsou tady naši tři hosté, protože k tomu mají co říct. A když začnu hned u sebe, tak Laďa Krištoufek je profesor, je to prorektor naší nejstarší a největší univerzity, takže jako horko těžko najdete někoho povolanějšího a zároveň je aktivně publikující v tématu, o kterém je celá tato konference. A Martina Bacíková, s kterou se známe už spoustu let, tak se věnuje vzdělávání na full time, stejně jako vlastně dneska já nebo i Láďa, založila a teďka vede Institut ekonomického vzdělávání, zároveň ekonomickou olympiádu, kde spousta mladých lidí, možná je i díky Bitcoinu, ale k tomu se potom dostaneme. A Štěpán Kovář, s kterým se známe taky spoustu let, tak je členem Students for Liberty organizace, která začala v Americe, dneska je po celém světě a věnuje se spoustě vzdělávacích témat v oblasti svobody, včetně, což se tak nějak postupem času přirozeně stalo, i Bitcoinu. Když tu máme tedy tři nejpovolenější, tak moje asi úvodní otázka musí být nějaká osobní a mě by zajímalo, protože to je ta linka, která se povinne celou tu naší diskuzí a začnu třeba u tebe, jestli tobě pomohlo znalost Bitcoinu pochopit nějaký fenomén někde ve světě. Protože jsou spousta lidí, které říká, hele, škola mě to nenaučila, ale díky tomu, že jsem pochopil, jak funguje Bitcoin, tak rozumím XY. Pomohlo to tobě? Nebo už jsi přišel a věděl si všechno? Ne, to jsem rozhodně nevěděl všechno, v čem mi asi pomohl, protože já nejsem monetární ekonom, já jsem, vždycky říkám, aplikovaný finanční ekonometr, po čím se nikdo nic nepředstaví, což je ideální, ale nejsem monetární ekonom, takže na Bitcoinu postupně jsem se víc a víc učil o monetární ekonomii a jaký jsou problémy jako standardního monetárního systému, takže to v tom pomohlo rozhodně a dál to pokračuje. Martino, to by to pomohlo pochopit něco kolem, nebo ty jsi věděla už všechno předtím, než jsi poznala Bitcoin? Já jsem nevěděla skoro nic předtím, než jsem poznala Bitcoin, protože mi bylo asi 19 a zrovna jsem nastupovala na VŠE a právě na vaší letní škole, tehdy Mises Institutu, tak jsem poprvé o Bitcoinu slyšela. To byl Jarda Brichta tehda, nebo? To bylo rok potom, to si myslím, že už možná byl ty. To už jsem byl možná já, no. Že to bylo 2014, ano. Takže já jsem nevěděla nic, já jsem zrovna odmaturovala a myslím si, že Bitcoin a spoustu dalších témat mě dostali ke spoustu věcem, kterým se věnuju teď, ať už částečně ekonomii, možná tam to potra obráceně, že ekonomie mě trochu dostala k Bitcoinu, ale zároveň myslím si, že co mi to dalo, když se ptáš osobně, tak je to nějaká komunita lidí, se kterými se znám dlouho a kteří mi přijdou opravdu super a zároveň já vlastně nějakým způsobem, že když to je neziskovka, tak jsem nějakým způsobem v podnikání, řídím organizaci a vím, že okolo Bitcoinu i kryptoměny docela dost schopných podnikatelů, zvláště v Česku, tak bych řekla, že tohle bylo takový hodně inspirativní, když jsem třeba začínala, že jsem je měla okolo sebe. Štěpáne, ty jsi pochopil něco z monetární ekonomie kvůli Bitcoinu? A nebo ty jsi byl ten, co už věděl všechno? No, Martina říkala, že v 19 neviděla nic, tak já, když jsem objevil Bitcoin, tak už jsem nevěděl ale absolutně nic, protože mi bylo 14. A bylo asi nějaký rok 2016, jo. Teďka jsem řekl, kdy jsem se narodil, jo. Ale neviděl jsem vůbec nic. Ja, ale já jsem byl tak jako od nějakých 11-12 let prostě hrozně zainteresovaný do počítačů a programování a asi z vás jsem ekonom úplně nejmíň, spíš úplně vůbec. A mě právě na tom hlavně zajímá ta technická stránka. A to mě právě jako úplně dovedlo. Teďka jsem člen studentů za svobodu, ale předtím, než jsem Bitcoin poznal, tak jsem vůbec v nějakých myšlenkách svobody, co jste dělali vy, co dělá Liberální institut a spoustu dalších doteď vůbec nevěděl. No, ty jsi možná narazil na jednu věc, která je zajímavá. Já si vzpomínám, že když jsme dělali první nějaký konference o Bitcoinu,
jsme objížděli s Markem Palatinem, se Stašem jsme objížděli republiku, tak on tam byl za tu technickou část, já za tu ekonomickou a on se strašně rychle naučil ten monetár, tu ekonomii, pochopil jako během jedné přednášky, já jsem do dneška nepochopil to, co chápe on, takže je pravda, že spoustu ajťáků jsme přivedli možná na ekonomii. To asi málo kdo to pochopil, zrovna Marek, že jo? No a když se podíváš, to vezmu asi zpátky od tebe, když se podíváš na Students for Liberty, mám vždycky problém, jak to vyslovuje, že všichni mladí vždycky tomu říkají Students for Liberty. A my starší říkáme Liberty, tak Students for Liberty. Když se podíváš na složení členů, kolik z těch lidí by si řekl, že jsou bitcoineři? Jak hodně se tam prolínají ty Venovy diagramy? Hele, v Česku skoro všichni. Jo, my jsme tady v Česku úplně unikátní. Tady s Bitcoinem umí každej, ale když tak jako se bavím s těma lidma už i jako jinde v Evropě, ne, a to neříkám vůbec nic o Americe, Indii a tak dále, tak je to mnohem řídčí, ta znalost o tom Bitcoinu. A vždycky pak jsem já ten, na který si ukazují, jo, to je ten Bitcoiner, to jo. Takže u nás v Česku a asi i na Slovensku jsme v tomhle unikátno mezi těma libertariánem, jak bych mohl říct. No, možná otázka na všechny, ale jako čím to je, že tady v Čechách jsme dokázali edukovat nebo jako vzdělat tolik lidí, že to zajímá i v souvislosti s ekonomií, v souvislosti s otázkama svobody, protože já to taky tak vnímám, mě to připadá jako vzdělávací nástroj, zároveň něco zajímavého, o čem se vzdělávat, ale máš pravdu, že když člověk vyjede do Francie, tak úplně ne, jako tak proč zrovna tady? Co děláme dobře? Nikdo neví? No asi tady máme jako spoustu těch extrémně neuvěřitelně zajímavých lidí, typu jak zmínil Slaše, že jo, tak který to prostě dostali do... A dostali to třeba k tobě a pak ty jsi to řekl dalším ostatním lidem, takže takováhle jako, děkuju, ale všechna čest Slašovi a on mi to odpustí, ale přece to jako nemůže být jako jeden člověk, to se musí potkat dohromady s kulturou nebo s něčím, protože přece jenom dneska už je to asi neobhajitelný, že ve Francii to není, ne? Jako, chápal bych to v roce 2013, ale jako dneska, proč je to jako součástí toho, nebo na univerzitách, k tomu se ještě dostaneme, jakože je to jako téma v silabech. Máte někdo odpověď na to, proč zrovna u nás? Mně se do toho jako nechtělo jít do té odpovědi, protože za mě je to dost komplexní věc a kombinace více faktorů. Takže já to zkusím strašně krátce. Z mýho pohledu my máme nějakou historii nesvobody. Bitcoin je nějaká, nebo ta ideologická část toho Bitcoinu, tak znamená svobodu pro hodně lidí. Jsme ekonomika, která má velkou část pracovní síly v IT, a vůbec tady tom prostoru, která není ani zas tak drahá v porovnání se západní Evropou. Takže si myslím, že i ti lidé tak jsou schopní a ochotní se do tady těch věcí natknout a třeba odejít z práce, založit nějakou firmu nebo se tomu věnovat víc. A potom si myslím, že jako to prostředí tady u nás, tak je takové hodně, nevím, jak to nazvat, ale takové jako chápavé, že my jsme vlastně jako Česká republika, tak kdo z vás cestoval víc po světě, tak hodně z vás určitě by řekl, že jste se vrátili a řekli si, hele, máme to tady dobré, ale chceme zlepšovat nějaké jako další věci, ale nemáme tady nějakou jako krizi lidských práv nebo krizi prostě chudoby a tak dále. Myslím si, že to možná je nějaký jako podhoubí nebo inkubační prostředí pro nejenom Bitcoin, ale i pro spoustu dalších projektů. Laďo, dělá se výzkum v tématu Bitcoinu a obecně věcí kolem něho víc u nás, třeba per capita, já vím, že na to nebudeš mít data, ale spíš jak to jako vnímáš, když vidíš to prostředí svých spolupracovníků a konkurentů v zahraničních žurnálech, nebo je to tady výjimečně víc, jako zmiňoval Štěpán s Martinou, nebo ne? No, já to nevnímám, že by to tady bylo nějak extra víc. Tady jako přijde mi, že ta komunita, jako tady, například je jako výrazně větší per capita, než je ta vědecká komunita. A nemám pro to úplně nějaký rozumný zdůvodnění. Ale je to hodně evropský, hlavně moje vnímání je evropský, v tomhletom je hodně jako klastrovaný na nějaký týmy, spíš než by to byly národní, jako národní akce. Jsou vždycky nějaký relativně silný výzkumný týmy na nějaký konkrétní univerzitě, který to dělají, který to budují okolo sebe. Kde třeba? Vedle tebe a tvýho týmu? Je
Oni se teď stěhovali trochu, ale já mám pocit, je v Montpellier ve Francii docela jako silná taková jednotka. Což je docela překvapivé, že zrovna ta Francie, vždycky ukazuju studentům, že když se najedou na CoinMap a odzoomujou si, tak tam vidíš jasně hranice Francie. No, a zakázaný to tam není, takže protože zrovna Francouzi? No, nejsou to teda úplně, myslím, jako jsou to spíš, jak to říct, cirkulace mozku. Nejsou to Francouzi. No, jo, takže to tam nějak zafungovalo. V Irsku je docela silná skupina, v Británii na školách jsou, ale jsou to vždycky takové jako opravdu menší skupinky, než by to byly nějaké jako národní akce. Hodně silná teda skupina, to je pravda, a tam je to i národní věc je ve Švýcarsku. Tam se jako v Curychu na univerzitě, ne na ETH teda, ale na University of Zurich na ECH, tak tam mají opravdu jako silný klaster, mají okolo toho navázáno jako celou bandu lidí, ale to není nutně jenom Bitcoin, jako celkově jako blockchainovo DeFi věci ze všech možných oborů, takže technický, ekonomové, právníci opravdu se nám snaží budovat takový hub okolo toho. Když se tě zeptám ještě, se pokusím vrátit zpátky ke Štěpánovi, když člověk nastoupí na Univerzitu Karlovu, a teď asi ne úplně na medicínu, ale řekněme na společensko-vědní obor, potká se s Bitcoinem nebo ne? Moc ne, jako takhle, pokud se mnou potká na chodbě možná, ale já ho teda nenosím na hlavě rozhodně, ale jako postupně se k němu nějak dostane, ale spíš tím, že prostě vidí, co se tam třeba dělá za výzkum, za vědu, ale to se týkáš prostě třeba druháku, třetíku, kde to začíná řešit, takže spíš až na úrovni nějakých jako závěrečných vědeckých prací, tak... Že žádná jako jedna lekce v makru tam se ještě nedostal, že některé univerzity už vím, že to tak mají. Jako, co vím já, tak na Karlovce nebo u nás na Institutu ekonomických studií, tak tam, co se týká makra jako takového, tak tam to součástí není, pokud vím, ale tam pravidelně jezdí jako visiting professor, co má jako blockchainový nějaký intenzivní kurz a bývá o to docela jako zájem. Jezdí tam posledních, já nevím, 5-6 let. Ještě, pane, možná se to dostalo víc do těch IT kurzů, ne? Nebo... Jo, já jsem k tomu chtěl dodat dvě věci. A první věc je, jak jsi říkal, kde všude jsou ty skupiny. Tak já si myslím, že ještě na jednu jsme zapomněli, a to je v Americe na MIT, kde vlastně, myslím si, už v roce 2019 něco takového tam, zapomněl jsem jeho jméno upřímně, ale jeden takový frajer tam dělal kurz právě na Lightning Network, ale jako fakt tip-top. A právě kvůli němu jsem pochopil, jak to funguje. A podle mě u nás se o tom ještě moc nebavilo. A to byla ta první věc. Ale druhá věc, měl jste pravdu, že jako ani u nás na Matfizu si nemyslím, že tam nějaký kurz o Bitcoinu a ani kryptoměnách není. Ale Neříkej mi, že když prostě tam máte, se učíte, já jsem ekonom, jo, tak teď mě všichni tady proklete, ale že když prostě se budeš učit o eliptických křivkách nebo o hashovacích funkcích, tak prostě ten profesor musí zmínit, ne, že něco takového znáš i z Bitcoinu. Nebo no, to ilustrovat na tom třeba. No to asi jo. A mám k tomu jeden příklad právě, pamatuju si na nějaký kurz, to byla nějaká jednoduchá statistika, pravděpodobnost taková. Něco takového. A právě ten profesor, který podle mě nic s Bitcoinem společného neměl, jako to vysvětloval ty pravděpodobnosti na tom Bitcoinu, jakože když tady máte tuhle hru, tak máte šanci X, že vyhrajete pár Bitcoinů. A já když jsem, nechodil jsem teda, přiznám se, na přednášky, ale když jsem koukal ze záznamu, tak mě to docela posadilo do židle, když jsem to slyšel, protože jsem to nečekal. Ale jinak si myslím, že fakt... Možná nějaká ta kryptografie, tam se to zmíní, ale jinak, že by tam byl fakt takový ty kurzy, co právě byly na MIT a který jsou veřejně dostupný, si myslím, že jako na Karlovce nemáme. No. Nevím, jak na ČVUTu, ale u nás na Matfizu ne. No. Než se dostanu k Martině, není to škoda otázka na vás? Možná je to dobře, možná je lepší si na to přijít někde bokem sám, než to jako dostat v sylabu od profesora. Já vím, že jsem nikdy nepřečet žádnou z knížek, která byla snad povinná. Během školy. Potom jsem se k tomu časem dostal, ale jako když nám řekla učitelka, že mám přečíst Babičku, tak jako o to víc jsem ji nechtěl přečíst, že jo. Tak jestli to možná není dobře, že to v těch silovech není. Já si myslím, že to trochu škoda je, protože to
i kdyby to bylo jako o ničem, jo, tak aspoň to trochu zvedne to povědomí a lidi se třeba jako na to kouknou. Jako, počkej, ale myslíš, že je teďka problém toho, že by nebylo povědomí? Nebo, no, já bych no, jako čekal, tohle bych čekal jako argument 10 let zpátky, ale dneska mám pocit, že jako všichni ví, že to existuje, no, ne? Nebo jako, tohle bych trochu nesouhlasil, teda, no? Protože já jsem měl, aspoň teda studenti na střední, jo, já jsem měl teďka tu čest, já jinak ještě mimo to, co dělám, učím na střední informatiku. A měl jsem takový nápad, že bych jim ještě vykládal, jak funguje Bitcoin a proč vlastně Bitcoin. A tak jako samozřejmě na začátku jsem se těch studentů ptal a bylo jich jako dost, co to ten Bitcoin je. Tak jako samozřejmě vědí, jako, že něco takového existuje, ale že to je možná nějaký digitální, ale jako ty věci zatím podle mě jako vůbec ani jeden mi neřekl, jako co se tam děje, proč ty kryptoměny existují. Já si, ono totiž tam je trošku takhle, souhlasím s tím, že to škoda je, a teda na Matfizu konkrétně myslím nějaká menší výzkumná skupina, co dělá jako teorie her zatím a podobné věci jako v proof of worku a tak. Takhle teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, že tam je problém v tom, že jako Bitcoin jako takovej není úplně jednoduše učitelný jako ve standardní osnově, jo, jako není zatím, a teď doufám, že mě tady teď jako neupálíte, jo? Ale že jako není zatím vybudovaná nějaká jako moc silná ekonomická teorie, která by byla jednoduše učitelná, nebo nějak jako transferovatelná, jo, jako do normálního systému. Je to velmi komplikovaný. Tamhle můj fanoušek z Twitteru hlavní si šahá na hlavu. Tak. A jo, ale aby zapadla do nějakého standardního kurikula, jo. Takže já si myslím, že v tom základním je spíš důležitější to, aby studenti nejdřív pochopili monetární systém tak, jak funguje, nebo nefunguje, a na tom pak můžou jako nastavovat. Jo, ale aby začínali Bitcoinem, tak je problém v tom, že to máme hodně tendenci ve vysokém školství, celkově ve školství, ale i v politice, prostě v řešení problému, že začínáme koncem. Jo. Místo toho, než aby jsme vybudovávali ty základy a pak se dostali k těm instrumentům a k těm potenciálním řešením, tak začínáme řešeníma. Jo, jako daň z nemovitosti. Jo. Začneme daní z nemovitosti, protože něco, ale neřešíme to, jaký chceme mít daňový systém, co mají daně plnit nebo neplnit. Jo. Tady taky v tomhle publiku asi daně nebudou úplně populární téma, jo. Ale jako začít tím, co vůbec mají plnit, a pak řešit ty konkrétnosti, pak řešit ty nástroje. Jo, a podobně i u výuky Bitcoinu těžko začnete tím, že někdo projde základním kurzem mikra, makra, matematiky, a pak najednou začne dělat Bitcoin, aniž by měl jako detailní znalosti monetární ekonomie. Jo. A tím pádem bohužel se tohle to dá pak nastavovat až na velmi silně vybudovanou základnu, a to se na to dostanete až prostě v podstatě na doktorátu třeba, jo, kdy už opravdu jsou vybudovaný tady ty základy. A na tom doktorátu už to můžete dělat, jo, ale už to není výuka prostě pro masy nebo pro nějaký větší množství lidí, už je to spíš jako ta výzkumná část, kde už se to dá nějakým způsobem řešit. Což asi chápu na univerzitě, ale mimo univerzitu přece jako to může být, možná jako otázka spíš na Martinu, na Štěpána, mimo univerzitu jako nepotřebuješ mít ten základ, prostě možná stačí ta facka, jako říct, ale je tady něco, je to zajímavý, má to nějaký jidový přesahy, nějaký monetární přesahy, podívejte se na to, tak možná tam, možná je to jiná situace, možná se bavíme o dvou různých světech. Jo, ono je to pak samozřejmě otázka, co jako vysoká škola má plnit, že jo, jako za roli v tom systému, že jo, jako jestli co učit, co neučit, ale to je zase jako jiná diskuze, jo, jako jak velikou šířku dávat a v jakém konkrétním oboru a tak dále, že jo. Jako když je studijní program, který by se jmenoval prostě kryptografie, nebo něco, že jo, nebo alternativní monetární systém, nebo něco takového, tak tam si to dokážu představit, že? Ale když něco jdete studovat na úrovni monetární ekonomie, tak se na to pravděpodobně dostanete až někde na doktorátu třeba. Rozumím. Martino, tobě se to nějak propsalo do toho, co děláš v ekonomické olympiádě a v INEVu, že by se dostal do těch osnov, teda když už ne na univerzitách, že by se dostal do, já nevím, doporučený literatury, kterou dáváte studentům, nebo do otázek na ekonomické olympiádě. Už jste se ptali na nějakou otázku, která se týkala Bitcoinu? Ptali, ale máme tam toho docela málo. My vlastně, co i teď připravujeme, nebo se snažíme připravovat s českou bitcoinovou komunitou, tak je právě to protkat nejenom ekonomickou olympiádu, ale i celým kurikulem, ať už metodický listy pro učitele, nějaký materiály, videa výukový a tak podobně. Je to projekt, bych řekla, třeba na 3 roky, protože my jsme ve 24 zemích s tou olympiádou a dalšíma projektama a chtěli bychom to, co vytvoříme, tak rozšířit, vlastně udělat to součástí ekonomické olympiády
a vytvořit tam samostatnou kategorii, nejenom otázku, ale samostatnou kategorii na právě kryptoměny Bitcoin, teda jednu z 25. Tak tohle je něco, co chystáme, ale ještě k tomu, k těm středním školám. My jsme primárně na středních školách a druhý stupních základních škol a jenom v Česku se nám účastní ročně 40 000 studentů, takže to je docela dobrý vzorek. A my máme jako zkušenost naopak, že ti studenti se o ten Bitcoin, kryptoměny strašně zajímají. Já když položím otázku na našem krajském kole, kde je třeba 120 studentů, a zeptám se, což jsou vlastně ty, co se dostali ze školního kola, jako měli dobrý výsledek, třeba top 5%. Což je právě to, že tam máš tu selekci, asi ne? Že to není tak. To jako Štěpán, když přijdeš do general population, ale máš selektovaný studenty, kteří se zajímají o svět kolem sebe. No. Ano, a jsou to studenti, kteří už nějak projevili talent a zájem o ekonomii a finance. A já když se tam zeptám jako takhle do pléna, jak sedíte vy z těch 120 lidí, kdo slyšel o Bitcoinu všichni, kdo někdy koupil nějaký Bitcoin nebo jinou kryptoměnu, třetina, a pak my vlastně třeba se ptáme, a kdo z vás se někdy napálil, jakože přišel o peníze a většinou rukou zůstane nahoře. Že to, že opravdu ti studenti nejenom, jakože to, o to mají zájem, nebo že to znají, ale zkouší to. Samozřejmě to je nějaká předselekce studentů, kteří se účastní ekonomické olympiády, ale jich jako skutečně hodně, je jich 40 000 ročně. A my naopak ten Bitcoin používáme jako něco, co vzbudí u studentů zájem o tu ekonomii a finance, protože jako nějaký finanční gramotnosti, tak upřímně ty témata nejsou zas tak jako zajímavý a poutavý. Říkáš, jako, že RPSN není sexy téma. No, tak RPSN ještě takový jako jednoduchý, že to je pojem, že jo, ale pak nějaký pojišťovnictví a takový jako... Zajišťovny. No, tož jako pro ty mladí lidi, tak jako není nějak jako, že třeba životní pojištění a takové věci, to jako nikoho moc nezajímá. Takže my se skrze, takže ty studenti, co jsme vysledovali, tak jako jejich vlna zájmu, tak je Bitcoin a kryptoměny, pak investice, občas takový to, jak zbohatnout, pak dlouho nic a pak jsou takový ty jako témata typu nějaký kritický myšlení ve financích, jak třeba rozpočtovat a tak podobně. A pak jsou ještě jako pod tím jsou takový ty témata, které jsou jako vyloženě nudní, což jsou třeba daně, pojištění a podobně. Ale, takže my ten Bitcoin jako se snažíme i vlastně trochu využít pro to, abychom naučili ty další témata a myslím si, že to jako, nejenom, že to jako docela funguje, ale myslím si, že vlastně s tím, co teď plánujeme, to víc jako začlenit. Mimochodem, kdyby se do toho někdo chtěli zapojit, tak mi určitě dejte vědět. Myslím tím to, že ten Bitcoin protkáme tou ekonomickou olympiádou a našima projektama a vyvezeme to i do dalších zemí světa. Tak to tak se určitě... Já ti do toho ještě skočím, protože ty, když říkáš ty jiný další země světa, my jsme to tady vlastně už nakousli s oběma pány, když se podíváš po světě, přece jenom 24 zemí někde už jste delší dobu, tak je tam v tom, já nevím, do jaký míry to máte standardizovaný, jo? Jestli by si mohla vidět rozdíl, kdyby ses takhle zeptala 120 lidí u nás, nebo na Slovensku, a nebo někde úplně na druhé straně planety? Určitě, jako ten rozdíl je obří. Když se ptáme konkrétně na téma Bitcoinu, my to máme teda jako extrémně standardizovaný. Ty testové otázky jsou všude stejný. Dobře, když tam je nějakou otázku potřeba lokalizovat, že třeba ptáme se na nějakou částku, tak ji není v korunách, že, když je to v Řecku, ale je to třeba v eurech nebo v té lokální měně, ale v podstatě je to standardizovaný a je to stejný. Tak my jako dost vidíme i vlastně ten zájem o ten Bitcoin v Česku. My jsme jako špička, jako co se týče nejenom zájmu, ale řekla bych i nějaký jako odbornosti zázemí pro ty bitcoinery a vůbec jako kryptoměny. A potom jsou třeba země, visto Řecko, kde vlastně je běžný, že o tom jako skoro nikdo neslyšel a je to taková hodně okrová věc, podobně jako třeba investice do kukuřice prostě, nebo já teď jako to trošku přeháním, ale je to vlastně něco, co jako tak nějak občas někdo ví, ale nikoho to moc nezajímá. A to je, nevím, jestli zrovna investice do kukuřice srovnatelná s Bitcoinem, ale já chápu, že to takhle spousta lidí, jasně, když vzpomínám zpátky, tak jako jo, tak bylo to prostě jako jedna z dalších tříd investičních, pro spoustu lidí pořád do dneška, to je jako hlavně možná pro většinu, je to tím hlavním motorem. Ale potom vlastně jako to, o čem se tady chcem bavit, je spíš, co ti, kteří to nemají, jenom chci koupit, prodat, protože pak vlastně není potřeba se na tom nic moc edukovat. Ale co jsou ty věci, co nás to může naučit? Jinými slovy, když už to tam dáváte, nebo nedáváte, nebo když se o to zajímáte, když tam děláš vědu, když o tom přednášíš, tak co to může naučit někoho, kdo je mimo branži? Vím, že jsi říkal, že tebe osobně, a ptal jsem se vás na to, co vás osobně, ale co jsou ty témata? Jako pochopíme líp, jak fungují centrální banky, pochopíme líp, co je inflace, možná... Nemám na to data, nedokážu si představit, ale cítil bych, že jako, kdybychom se zeptali tady
jsem ve skupině lidí, kteří tušejí a ví o Bitcoinu, zajímají se, tak jako se nemuseli během pandemie vysvětlovat, co to je přesně inflace, protože věděli víc. Co jsou ty věci, které nás to dokáže naučit? A možná se budu ptát jenom ekonomicky, protože jsem ekonom, ale možná i v IT nás to něco učí, co jsme předtím nedokázali vysvětlovat jednodušeji. No asi myslím jenom v IT úplně nevím. Samozřejmě jako Bitcoin je za mě prostě spojení prostě všech těch technologií. A není to na tom, až teda na Lightning Network, což se asi předtím moc neznalo, ale ten background zatím, ten proof of work, to a blockchain, to byly předtím jako známý, možná trochu zapomenutý věci, ale podle mě jako to učí hlavně nějakou tu finanční gramotnost. Jo? Nemyslím si, že jsem tady úplně v pozici, kde bych jako mohl něco o finanční gramotnosti říkat, hlavně mezi váma, ale obecně takový to aspoň takový ten celský rozum, že se ten člověk nad tím trochu zamyslí, jo, třeba jak se mi vzala ta stovka v peněžence, jo, jak se mi vzala ta tisícovka na bankovním účtě, jo. Máš možná pravdu, že to je jedna z otázek, odpovědí, kterou na tuto otázku dostávám, že jako vznik peněz do té doby nikoho moc nezajímal. Vlastně teďka jako, když se tady nějaký zvláštní Japonec někde bouchnul do počítače a v pozovkách a vznikly peníze, tak ta otázka byla, jako, jak je to možný, to přece nejde. Ale vlastně možná lidi nevěděli vůbec, jak vznikají. Ale přece jenom i v tom IT ne, tak neříkejme, že když se baví člověk o tématech jako distribuovaný, decentralizovaný, nebo to je v IT tak jako zjevný, že ti to nepomůže, jako, že se neřekne něco jako Bitcoin u databází nebo u něčeho podobného? Jako moje zkušenost vysvětlování Bitcoinu a matfizákům je to prostě mnohem jednodušší, protože řekneš právě jako distribuovaná databáze, kde se těží a teďka vysvětlíš jednoduše, co znamená to těžení, že tam prostě máš nějaký ty hash funkce a tak dále. To si myslím, že je mnohem pro nějaký lidi typu matfizáci jako jednodušší určitě. Ale za mě jako Bitcoin je úplně skvělý spojení těchto technologií, které už se samozřejmě věděli a to krásné na tom je to spojení, no. Takže to učí potom ajťáky ekonomii a finanční gramotnost. Mě to třeba, jo. Jako ten Bitcoin mě vlastně dostal vůbec ke kryptografii, jo, že jsem se začal zajímat o tyhle věci, což znamená, že mám tady nějakou high level věc a ta mě natolik zainteresovala, že jsem se právě začal zajímat o ty low level věci, no. A když jsi vzal mikrofon? No, já si k tomu můžu dodat, protože velký rozdíl s tím ekonomickým pojetím je v tom, že opravdu tam se ukazuje ten rozdíl mezi těma jako vědama, nebo typu těch oborů, jo. V té, jako v informatice, nebo jak to nazveme, computer science celkově, tak tam přece jenom, jako je to relativně přímočarý a popsatelný a odborníkovi potom, samozřejmě ne asi jako úplně běžnému člověkovi, že by se teď koukal do toho, jak se hashuje a tak, ale je to popsatelný relativně jako jednoduše. U těch měkčích přístupů a měkčích věd, jako je prostě ekonomie, přestože to je z těch měkkých věd ta nejtvrdší, nebo si tak jako říkáme vždycky, tak pořád ty koncepty jsou o dost víc jako abstraktní, jo? Jako peníze. Jo? Jako prostě peníze to je jeden jako z nejabstraktnějších konstruktů v ekonomii a jako je jako velmi často nepochopen a těžko vysvětlitelný. Jo? Takže potom nějakým způsobem tohle dál šířit a debatovat o tom, co to přináší, je trošku problematický právě v té ekonomické rovině, protože lidi nemají moc představu, co to ty peníze vlastně jsou, protože o tom nemuseli přemýšlet a vlastně nikdy neměli moc potřebu přemýšlet. Jo, možná prostě po velké finanční krizi ano, což Bitcoin je v návaznosti na to, takže to jako určitě dávalo smysl, ale v tom je velká komplikace a proto i ten výzkum, který vznikal okolo Bitcoinu a okolo krypta celkově potom, byl spíš finanční než ekonomický. Jo, jako už od začátku, když myslím, jako nemyslím v computer science a podobně, že jo, tam to jelo jako po té technické linie, jela nějaká legální linie, už od toho začátku relativně od toho roku 2010, 2011 už byly nějaký první papery, co byly jako legal,
A pak okolo let jako 2012, 2013 začaly vznikat nějaký první papery, myslím tím jako vědecký papery okolo Bitcoinu, ale ty byly finanční, ty nebyly ekonomický. Jo, a pořád, když se teď podíváte na to, co se píše o Bitcoinu, nebo jak v odborné literatuře jako je zastoupený Bitcoin, tak pořád je to z velké části finanční, není to monetární, což znamená, jakým způsobem můžu investovat, diverzifikovat. Je to hedge, je to safe haven, je to něco jiného, je to diverzifikátor a podobně, a to je, nechci jako úplně typovat, ale třeba 90% literatury je fakt vlastně což možná jako reflektuje, ale i 90% poptávky ve společnosti. No jo, ne? Přesně tak, jo, asi jo. Možná to je téma, vlastně si na to narazil, ani mě to nenapadlo, že ještě tady vedle ekonomický, technický je ta třetí a to je nějaká jako investiční gramotnost, že vlastně díky tomu, že se může mladý člověk připojit, dneska je to už těžší trošku, ale byla doba, kdy vlastně na ruský burze člověk udělal účet, ani nemusel nic někde klikat a tradil a nepotřeboval k tomu kravatu a Wall Street, tak možná to naučilo lidi tradovat. A já se chci zeptat ještě na jednu věc, která vždycky přišla jako strašně zajímavá od začátku, a to je, když už se bavíme o té edukaci o Bitcoinu a vím, že mi odpovíte alibisticky, ale zkuste mi neodpovědět, že na všem záleží, ale co je ten nejefektivnější kanál? No, protože já jsem tu a tam na konferenci napsal nějakou knížku a sám vlastně jako netuším a sám bych alibisticky řekl, jako, hele, vlastně všichni dělají, ty to umí tam za stole dohromady, to nějak dáme, na všem záleží, ale co je to nejefektivnější? Já na to mám odpověď, ale začnu hodně alibisticky a to je, že my ten cíl té edukace, tak my musíme první vědět, co to je, nebo to aspoň nějak formulovat. My vlastně i v českém prostředí, tak vlastně co je cíl vzdělávání obecně, že jo? To je jako na tom se, nejenom, že se na to neshodneme, ale zároveň těch cílů je určitě více a pak je to nějaká arbitráž té společnosti, co se rozhodneme, že jsou ty priority. No a pokud v tom edukaci v Bitcoinu, tak co je ta priorita? Pro nás jako naší organizaci, tak priorita toho, co my děláme, je nějakým způsobem dát základní vědomosti těm studentům do života, protože oni jakmile odpustí tu střední školu, tak je třeba nějakou finanční gramotnost už jako pravděpodobně nikdo nenaučí a naučí se to pravděpodobně tou těžkou cestou, že třeba něco pokazí a už to třeba nebude ani jako napravitelné. Takže pro nás třeba ta edukace je vlastně dost jako široká. My chceme edukovat veřejnost a mladé lidi z té veřejnosti. A tam je podle mě hodně efektivní se zaměřovat na to kritické myšlení ve financích. Když jsi zmiňoval investiční nějakou gramotnost, myslím si, že hodně těch studentů to může nějaké nabádat k tomu, aby investovali a pak skutečně třeba investují. A když je jim to jako dobře vysvětleno, tak je to může vůbec přivést k myšlence investování. To jsou ty příklady, že jo, tenhle zbohatnul na tomhle, já chci taky, bych mohl taky, tak když vlastně ten student nebo ten malý člověk je receptivní, tak potom se může vlastně tady v tomhle tom dál vzdělávat. A je u vás efektivnější investovat do toho studenta napřímo s tím vzděláním, nebo třeba do učitelů, který to potom dělají dál? My to děláme skoro výhradně přes učitele, pokud to není třeba spolek absolventů ekonomické olympiády, tak tam investujeme do těch jako talentů nebo těch studentů, co mají jako zájem, ale my jdeme v podstatě to vzdělávání výhradně přes školy a učitele. V Česku my máme jako výhodu, že ten náš vzdělávací systém je dosti decentralizovaný, ve smyslu, že ministerstvo má dost jako tomu se říká rámce vzdělávací plány a ministerstvo má dost nízkou jako kontrolu v rámci těch rámců, co se na těch školách reálně učí a oni to jako ani moc nepřikazují. Takže ty školy, když se rozhodnou učit něco, co třeba ani není součástí těch vzdělávacích plánů, tak vlastně jako můžou, dokud učí ten, toto tam skutečně má být. A víš o středních školách, kde by se učilo o Bitcoinu? Jsme teda začali od těch vysokých, ale možná jako, nevím, jestli někde nějaký učitel, ředitel na základní škole. Jo, třeba jako Luboš Valík, tak nám školí učitele na Bitcoin, jako my vlastně jdeme na to skrz vzdělávání těch učitelů a pak jen individuálně na těch učitelích, kde se to učí nebo ne. A víme, že to učí. Nemám úplně jako, nemáme statistiku, jako kolik procent třeba v Česku. Jsem ani nečekal, ale jako, že jsou takový, který jo, rozhodně, potom jako... rozhodně. A oni se to pak jako ty učitelé, když jim to hezky vysvětlíme, tak oni se do toho často i jako natchnou, takže to jako hrozně pak chtějí učit. A to je vlastně v Česku bych řekla, že to je ten klíč k té reálný a dlouhodobý udržitelný změně právě ve vzdělávání, natknout proto od spodu ty školy a učitele. To se mi líbí, když je to tak hezky ze spoda, protože kdybychom to nacpali do těch vzdělávacích plánů ze zhora, tak to bude katastrofa.
Rozumím, nám ještě, se tady... Ještě Dominiku, oni by to ani nemuseli implementovat. My kdybychom to tam dali, tak oni mají třeba jako na implementaci 10 let, ale vlastně i po těch 10 letech, pokud se tam k tomu nepřibude něco dalšího, tak oni to stejně nemusí učit. Takže ono to jakoby ani nejde leda, že by to byl nějaký výjimečný režim, za covidu to byla třeba digitalizace školství. Já jsem si vždycky teda říkal, že možná to nejdůležitější je si to vyzkoušet. Že to je ta první facka, když člověk udělá tu první transakci, tak je víc než všechno, co jsem předtím přečet, anebo slyšel. Taky nevím, jestli to je úplně pro každýho, ale vlastně nevím, jak bych k tomu jako motivoval učitele, aby přišli do třídy a řekli studentům, ať si vyzkouší někde nějakou transakci. Nedokážu si to moc dobře představit. Pojďme se podívat na debatu i s váma, je vás tady hodně, určitě máte spoustu otázek. My máme sice ještě tady alokovaný nějaký 3 minuty na moje otázky, ale já je klidně využiju na konci, kdybyste neměli vy. Mariana si vzala mikrofon tamhle, klidně za váma doběhne, takže klidně i vzadu. Otázka. Nebo to byl pozdrav jenom. Čau, Honzo. Ahoj. Já mám dotaz, bavili jste se teď o té edukaci, jak moc do toho zahrnujete red flagy, jak poznat krypto podvody a jestli u toho používáte i třeba konkrétní případy z českého prostředí? Asi na mě trochu, chápu to? Jo, vlastně my máme celý kurz pro učitele na kritické myšlení ve financích a část toho jsou kryptoměny, takže tam jako součást toho něco takového je. Vím, že třeba, když jsme byli teďkon ve sklípku, tak jsme se tam řešili, tak jsme tam právě nějakým způsobem jako i řešili stránky, na které můžeme odcházet učitele a tak podobně. To jsme ještě neimplementovali, ale myslím si, že tohle něco je. Já bych teda chtěla zase do toho širokého rámce, když budeme opravdu do toho šlapat, dáme tu kategorii do olympiády, tak to pobrat koncepčně. Teď konce myslím, že ano, nekoncepčně to děláme, ale není to jako, že byste šli k nám na web a tam byli vlastně seznam tady těch věcí, protože my tam děláme těch jakoby věcí docela hodně. Kdyby jsi měl nějaký nápad, pak se ráda se o tom pobavím. A já mám ještě doplňující dotaz, omlouvám se. Je nějaký veřejný zdroj, který bude fungovat pro veřejnost, mimo ty učitele, nějaký jako web, kde se můžeme dozvědět jako ty základy, včetně toho, jak třeba rozpoznat ty kryptopodvody? Já si myslím, že to je dost na tebe, protože já si myslím, že v tohle to je prostě role médií ve smyslu, že ta veřejnost, tak na těch školách ještě ty lidi mají nějakou motivaci, že tam musí jako sedět, že jo, reálně učitelé mají motivaci reálně nějak být dobří učitelé, protože to je jejich práce. Ta široká veřejnost, všichni řeší všechno, každého zajímá něco jiného. A pak třeba jdou do médií a na Novinkách na titulce vidí prostě Dominika, jak tam komentuje nějaký kryptoměny a vlastně třeba kryptopodvody a tak dále. A vlastně se k tomu dostanou docela náhodou. Myslím si, že ta široká veřejnost není jako úplně motivovaná si vyhledávat na Google nějaký jako kryptopodvody nebo jít na nějakou stránku a jít jako potom, že musí mít ten zájem a to potom je role vás, médií. Hej, Ondra. Díky za slovo, děkuji za přednášku. Já si potřebuji tu otázku nějak jako sformulovat hlavě, ale chtěl jsem se zeptat na tu neinstitucionalizovanou část vzdělávání, kdy já vidím občas, hlavně třeba online na Twitteru, takový ty jako produkty, nějaký ty lidi, kteří si prošli nějakým tím vlastně vzděláváním a občas to jsou lidi, kteří nabyli nějaký znalosti, vědí něco o Bitcoinu, ale mám pocit, že tu můžou být nějaké jako nášlapné miny. To, když vlastně jako člověk vzdělává sám, narazím na lidi, kteří prostě se se mnou hádají o ekonomii, když prostě mají nastudovaný jenom nějaký jako základ rakouské ekonomie. Všechna ostatní ekonomie je prostě povol, který jsou prostě jako skoruptovaný lidi, kteří vlastně dělají neekonomii a všechno, co není rakouský, tak jako je špatný a nefunguje samozřejmě. A tak dále, a není to jenom tohle, ale vlastně je tu spoustu témat, na který si třeba ty lidi udělají vyhraněný názor, aniž by vlastně prošli nějakým tím procesem, kde třeba je třeba víc těch názorových proudů, což podle mě třeba je v těch institucích daleko jednodušší. Takže moje otázka je, bavili jsme se o tom, co třeba ten Bitcoin a to vzdělávání mimo dalo, myslíte si, že tady jsou i nějaké stinné stránky, co to přineslo, případně co s tím dělat? Díky.
Já klidně na to odpovím. Já jsem, já jako mám tam docela paralelu. My vidíme třeba u těch starších ročníků těch učitelů, že oni investování často nemají rádi a hrozně se ho bojí. Možná to vidíte na generaci třeba svých, já nevím, rodičů, zvlášť jak se staří, nebo to, ale takže oni se vlastně nějak spálili při třeba kuponové privatizaci v 90. a teď mají jakoukoliv nechuť třeba do akcí investovat nebo na vůbec jako finančních trzích. My máme v Česku velký fetiš na nemovitosti, takže nemovitosti jsou obecně v pohodě, ale vlastně to investování na těch finančních trzích, tak bych řekla, že to jako zabilo jednu generaci, to, že se spálili. A já si myslím, že teď jako v těch kryptoměnách může nastávat něco podobného pro tu mladou generaci, že se spálí na nějakým NFTčku, že se spálí na nějakém shitcoinu, prostě něčem takovém a pak vlastně si prodělají tam peníze a pak už jakoby vlastně nejenom, že nechtějí investovat jako do Bitcoinu, ale nechtějí investovat pomalu do ničeho a může jim to zůstat podobně, jako to vidíme na těch učitelech, kterým většinou je třeba okolo 50, může jim to zůstat vlastně na zbytek života, pokud s tím nepracují. Takže tohle podle mě jako ta stinná stránka Bitcoinu, nebo ani ne Bitcoinu nutně, ale pro člověka, který o tom nic moc neví, tak třeba i Bitcoinu, že když to jde 20% dolů, tak ten člověk jako neví, co má dělat, když to je jeho první vůbec zkušenost. Takových lidí znám dost, co prostě rezignovali úplně, protože ve 2017 sestavili svoje portfolio ICOček. A pro jistotu toho ještě mají, co kdyby to náhodou. Ale pak už vlastně se jim nechce, no. Ale jenom, jestli k tomu ještě můžu, no to je teda dost jako hluboká otázka, jo. Ale o to je asi těžší na ní nějak odpovědět. Já myslím, že v tomhle je důležitý to, že většinou to institucionalizovaný vzdělávání nebo nějaký jako dlouhodobý vzdělávání skrz ty instituce je, že klasicky, že čím víc toho víte, tak tím víc si uvědomujete, kolik toho ještě nevíte a jaká je jako nejistota toho, co víte, jo? Jako když prorážíte nějakou jako hranici toho. Což jako pak v těch debatách je problematický, že jo? Protože někdo, kdo je takový jako samouk a zároveň prostě nemá třeba ještě nějaký takový ten jako vědecký podtext, že jako ví, že prostě nějaká nejistota je v tom vědění, že jo, a že to nějak funguje, tak pak i ten způsob vyjadřování je prostě jiný, že jo? Takže pak, když někdo řekne, že to nemůžeme vědět s jistotou nebo něco takového, jak ten vědec s tím většinou myslí, jo, tak máme nějaký konfidenční interval, který prostě něco znamená a něco, ale pro toho diskutujícího to může znamenat aha, takže on neví, nebo takže to není jasný a tak. A v tom to může být komplikovaný, jo. Takže to je nebezpečí těchto diskuzí potenciálně, že jo, ale to ještě neznamená, že se tohle nestane i u někoho, kdo je vzdělávat normálně jako standardně skrze instituce, že jo. To už je pak jako o tom dost často samostudiu stejně, jo, protože to jako standardizovaný vzdělávání průměrný, prostě jako není na nějaký super vysoký úrovni. No. Můžu otázku jednu. Mě by zajímalo vás na pana Ladislava Krištofka. Čím si vysvětlujete, že se ekonomie vyučuje tak strašně neekonomicky? To znamená, že ve smyslu, že to je to drahý, trvá to dlouho, výsledky jsou hrozný. A vlastně od toho je i druhá otázka podobná. Proč se vlastně věda praktikuje tak strašně nevědecky? Ve smyslu toho, že se rozhodují takový pofiderní nějaký faktory, jako je prostě nějaký impact, počet citátů, takový ty, jako se dá hodně, ta hra se dá hodně jako gamed, jakože se dá hodně, se to dá otáčet. Tak vlastně, když se zrekapituluju, proč se ekonomie vyučuje tak moc neekonomicky a proč se věda praktikuje tak nevědecky? To jsou super otázky, asi tři, které by byly tak na 3 dny možná. Ale ne, jako, ne, fakt to jsou jako dobrý dotazy. Tak jde o to, představujeme pod ekonomii jako takovou, jo? Jako takovou tu vědeckou ekonomii. A pokud pak bereme jako takový, z mýho pohledu, jako odnože ekonomie, nebo co si lidi často pod tou ekonomii představují, což znamená prostě, já nevím, management, účetnictví a tyhle ty věci, což je v pořádku, to nejsou žádný jako podřadný obory rozhodně, to vůbec tak nemyslím, jo. Ale že je to něco jako velmi jinýho, jo. Tak ono i, pokud se bavíme o České republice, tak jako ekonomie, mám špatný, děkuju. Ekonomie jako taková se vlastně v Česku vyučuje relativně vlastně málo, jo. Jako není na tolika institucí, kde by se fakt vyučovala ekonomie.
a pak se plete takový to, že my tady máme hromadu ekonomů, který vycházejí a teď co s nima vlastně děláme, jsou potřeba, že jo. A drahý to je, jako drahý to určitě, ale já si myslím, že ty obecní ekonomové, nebo jak to nazvat, jo, což prostě jsou i ty managementy, biznesy a podobně, ale lidi, co vylejzají jako z business škol, což jako největší business škola v Česku, že je VŠE, která má jako velkou roli v tom systému a generuje ty lidi do těch pozic ekonomických, kde prostě jsou potřeba, jo, jako v nějakých těch institucích. A co se týká pak vědy jako takový, tak to je trošku jako oddělená otázka, jo, ona v České, tak to je možná moje hlava, která to nějak ruší. Nebo moje dikce, nebo já nevím. Mám nějakou špatnou frekvenci s tím, asi můj hlas. Tak to je zas taky jako v České republice hodně, hodně zajímavý, protože ta ekonomická věda je hodně jako koncentrovaná, jo, jako tam, kde se dělá dobře. Nějak nechci být nějaký jako zlej. Mám jako prostě nějaký ostrůvky pozitivní deviace, kterých není jako moc. A zbytek té české ekonomické vědy není jako extra silný. Jo, a prostě česká vědní a vysokoškolská politika finančně je taková, že se lejou peníze jakoby všude, relativně rovnostářsky, ne úplně, ale jako relativně. No a má to prostě ty následky, co asi tušíme, jo? Že prostě, když to rozlejeme moc široce, tak se pak může stát, že prostě nikde se to úplně nedotáhne. Jo? A nevím, jestli jsem na nějakou část nezapomněl z toho. To financování, to je ten hlavní problém, to je vlastně dobrá odpověď. Možná i některé pravidla. Já jsem teďka strašně řešil, že jsme si akreditovali nový obor a my učíme studenty na první hodině ekonomie, že prostě Adam Smith, první stránka, svět je bohatý, protože dělba práce a my nejsme schopni udělat dělbu práce. My prostě vědci musí zároveň učit a dobrý učitelé musí dělat vědu. Prostě jako musí dělat všichni všechno a my je to učíme v první hodině, jako, jak to máme dělat správně, ale odpověď pro tebe by byla stát, že jo, pochopitelně. No, ale že i jako soukromá univerzita s tím nehnem, to prostě nejde, že jo, nebo možná o to víc ještě s tím nehnem. Daniel, co ještě něco? Je to tak, daně jsou krádež. A to byla poslední otázka. A my už máme stejně nulu, tamhle vidím, tak jestli nám Mariana nedá ještě prostor na jeden dotaz, ale ona je přísná. Máte prostor ještě na jeden dotaz. Máme, tak jestli někdo chce, ještě rychle dotaz, nechce, všichni chtějí na pivo. Děkujeme. Díky Láďovi, díky Martině, díky Štěpánovi, díky vám. Děkujeme velmi pěkně.